vás u dalšího BBOčka. Jsme v Pardubicích, kde se hraje národní finále Kubika AMF Cupu. Náčelníkem celého tohoto turnaje projektu tak je Karlo Skutina. Čau. Ahoj, ahoj. Tak z každý herny, nebo respektive z heren, kde se hrála kvalifikace, tak postupovali nejlepší dva chlapy a jedna holčička. A potom podle toho, kolik těch hráčů tam dálo, tak vlastně z toho si dal výběr a ty se sešli tady na tom finále. Jak se byli spokojeni s tou kvalifikací? Dobrý, špatný průměr? Jak? Jako myslíš s úrovní nebo s počtem hráčů? Nebo... Samozřejmě úroveň byla dobrá, o tom nemusíme diskutovat. Jako, jo, jako... To je pravda, to je pravda. A co se týká hráčů? Víc než v loňském kvalifikaci, takže jsem spokojený. Přesto hráčů, což si myslím, že je docela pěkný na to, aby si zahráli o účast na světovém finále. Ona každá ta herna tak měla, byť bylo nastavení to mazání, tak to všichni znáte, že někde to bylo těžší, někde lehčí. Pardubičáci říkali, že na Zlíně to bylo lehký, ale tam to nebylo zase tak moc lehký. V Třinci tak to ani nevíme, nebo na Češnově se dalo. V Třinci, tam to bylo lehký, když jsme jeli přes 1300, že jo? A tam byla jaká účast, protože to je nováček, ne, v této kvalifikaci? No, 10 hráčů se sešlo, tak na první pokus je to dobrý. Před dvouma roky jsme to zkoušeli v Olomouci, tam se sešli 3 hráči, no, takže je to určitě na Moravě je to v podstatě tím pádem nejoblíbenější centrum, co se týče AMF Cupu. To nejde, bude slyšet Olomouc, ale tohle. Ale já myslím, že Olomouc tak už jsou zvyklí. Zdravíme pana Šinera. Ale na to finále tak se přijelo sem a tady to byl teda tak trošku masakr, protože hodně hráčů tady mělo hodně zamotanou šišku z toho mazání. No, mazání to bylo trošku malinko úplně nějak jiný. No, já jsem taky na tom hrál, myslím, že hrál jakž tak docela dobře, ale tak já v podstatě to hraju tak, jak to jenom hraju, ale ty, co to točí pěkně a to, tak ty byli docela z toho překvapený, teda bych pravdě řekl. No, taky už po tom prvním vyřazování, kde se udělala taková ta selekce z tý 40 chlapů, když tak mě opravdu vyřkal ty čísla blbě, tak vlastně postupovali lidi dál a tam byly překvápka, protože se třeba nedostal do toho dalšího kola. Chlapeček Čermák, dvojnásobný mistr republiky pan Macek. No. Nenašli to, no, nebo snažili se a potom už ztratili nervy a je potřeba bojovat do konce, protože nakonec ten postup nebyl až tak vysoký, ale nějaký dvojstovky byly, ale tak jako je to národní kvalifikace, tak by se měl hrát na trošku v těžších modelech, i když to tady vypadalo, že teda to bude lehčí, ale tady v Pardubicích to bylo relativně dopravě hodně těžký. Zase třeba někomu to navíc vyhovovalo, třeba takový Jirka Hindrák, 300, co na každém turnaji se nedá zahrát, že jo, takže asi jak komu to vyhovovalo, no. No a pak byly další vyřazováky, to už byly playoffka, kde dvojice bojovali proti sobě na součet dvou her. A tam byly opět, jako vlastně celý dnešní den, tak zase byly překvápka. Který pro tebe byl největší překvapení? Těch dvoj. Největší překvapení, no tak ono skoro všechno bylo pomalinko překvapení, protože třeba Katka Beštová, tu jsem typoval na to, že by mohla vyhrát, tak ta prohrála s Mílou Novákovou. Třeba Tomáš Plechata, který teď má fazónu, jako to je tu sezónu, to teda všechna čest, tak toho vyřachnul vlastně loňský kat Michala Včeliše, velkýho favorita. Tak ten si s ním pan Kovaříček taky tak trošku pohrál, to bylo pro mě překvápko. No, tak já jsem myslel, že tady, když to tady včera trénoval a byl tady v týdnu na tréninku, že mu to bude Tomášovi fungovat a taky se tam vytrápil, no. Takže ono, tady opravdu každý zápas se hraje od nuly a každý soupeř je tady porazitelný, to znamená, že to si viděli teďka. V podstatě jeden odstoupivší nahradil ho Honza Kolář, ale teďka je v poslední šestce, to znamená, že opravdu tady může kdokoliv porazit. A v tom se mi ty playoffka líbí. A samozřejmě nemůžeme zapomenout taky na holčičky, provokace, protože by už se slyšeli. Na mě teda zapůsobila Dáša Stulíková, která teda první hru, co hrála s Blankou Hanusíkovou, tak to jen tak šolichala. Potom najednou měla 7 strajků v řadě, takže jsem podezíral jejího kouče, taťku Stulíka, že jí dal nějaký drogy, protože to bylo famózní. A byť prohrála Dáša, tak stejně, ale postoupila dál. No, ona zahrála 250 a něco pod 200 a i na to prohrála s Blankou, protože Blanka má teda fazonu. Tady na tom mazání to pěkně funguje, stejně jako Jirkovi Hindrákovi, co má místním.
No, tak nakonec se probojovala na průměr ještě do finále. No a teď už tady za náma, tak můžete vidět vlastně poslední šestici hráčů. Petr Ivancif, Michal Loučka, Chlapeček Hindrák, Honza Kolář starší, Jirka Brendl, víc než Lendl a Ondra Mlinář. Jak to vidíš, kdo by se mohl dostat dál? Protože zase je to těsný, všechno dramatický. Já si myslím, že jeden z těch šesti vyhraje. No, to si myslím teda, že asi tak. Hlavně, o co se tady hraje, všichni by to teda měli vědět, ale tady tak to není takový ten klasický turnaj, byť má takovou jakoby fazónu, ale je tam taková ta pecka, ten bonus a i podle toho mýho trička to můžete tak trošku jako vytušit. Třešnička na dortu je v tom, že nejlepší hráč a hráčka pojede na světový finále. Letos teda ne daleko, ale do Vroclavy, takže tam se střetne s dalšíma. V Chlapech je to většinou účast kolem 100 států z celého světa a on se to bere jako, že to je největší komerční, v podstatě komerční mistrovství na světě, protože potom jsou samozřejmě klasické mistrovství, ty pořádají asociace, tohle to je světový pohár, který pořádá jeden z dvou výrobců bowlingového vybavení a drah. Tak, já myslím, že to je všechno, pomalu se dohrává. A ještě od Karlose bychom si mohli dát tip na ty holčičky. U chlapů si říkal, že to bude jeden z těch šesti, tak u holčiček to bude kdo? Jedna z těch čtyřek. Ale ne, teďka vážně. Hanusíková Hendrák je pro mě takový dva tipy. Ale tak uvidíme a uvidíme, jak to vlastně celý dopadlo a vůbec. Mějte se hezky a držte potom palce těm vítězům ve Vroclavi. Jo. Máme tady šampionku nad šampionkami ze všech šampionek. Mezi holčičkama vyhrála tady Blanka Hanusíková. Ukaž, jakou máš radost. Velkou. To bylo jako při orgazmu. No ale ano, to je jedno. To tam hlavně nedávej, prosím tě. Jo, ono je to pravda? Ano. Tak jako si prošla úplně jako docela dobrá, ale byly to nervy teď v tom finálku. No, trošičku nervičky pracovaly, takže jsem se uzavřela do nějakého takového jakoby obalu. Nešlo to se uvolnit, pak jsem si řekla, holka, teď to vlastně zvládneš a pak to došlo. Tak to je paráda, jak se těšíš do Polska? Jo, těším, protože to je hezký. Už jsem byla jednou v Mexiku, sice Mexiko není Polsko, ale myslím si, že ten program a ten zážitek prostě stojí za to. Přála bych to každému, protože to je takový ten výkvět z celého světa a... A ty budeš jedna z těch květin. No samozřejmě, ta nejlepší určitě. A přála bych to každému, prostě, aby si tohleto zažil. Tak jo. Tak, gratulace Pusa jako Husa. No a vůbec. Bylo to nádherný. Já si myslím, že jako jo, protože i celkový průměr za den mám velice solidní, asi přes 200, takže jsem se s tím poprala docela dobře. Vlastně přijelo jsem dost favoritek a neporadili si vůbec. Nebylo to jednoduchý mazání. Ale to můžu říct i za chlapy, jako takový dobrý hráči, jako třeba já. Taky jsem to nenašel. No právě. Ale tak přijď, já ti něco naučím. Ty ďáblice. Ale jdeme dál. No a po Blance tady máme toho nejlepšího z nás, no teda nejlepšího, Chlapeček Hindrák, šampion, a bude nás reprezentovat v krásném bratrském Polsku. Jo, ve Vroclavi, mám to blízko. Jak daleko to máš? 130 kilometrů, blíž než do Prahy. To už se ti pomalu vyplatí jako jezdit domů spát, než aby tam jako hotel, jenže ten asi budeš mít gratis vlastně oddílek, výřivka na pokoji. Snídaně, dobrá nějaká, no, Blanka, my si to užijem. Ježišmar, tam se budou dít věci. Chlapečku, ty jsi tady jako jediný udělal i 3 kilo, takže to asi svědčí o tom, že to mazání ti tak trošku sedlo na rozdíl od ostatních. No, mazání mě sedlo a možná jsem to líp vymyslel.
Tak řekni, jak jsi to vymyslel. Tak já to vymýšlím vždycky tak, že když to hraje, jde, tak to hraju po kraji. Takže já jsem to hrál po kraji a fungovalo to. Jsi tak šikovný, chlapečku. A určitě víte, že tady chlapeček tak se dlouho lopotil se svojí patřičkou, ukaž patřičku zraněnou. A dává se dohromady, hrál dokonce. Jak dlouho si hrál rovně? Nehrál jsem skoro 4 měsíce a teď jsem začal minulou středu, no. Ne tuhle, ale minulou předkladem. No a teď si dovedete představit, co by bylo, kdyby chlapeček byl zdravý, teda jako. To by tady byly samý tříkyla. To bych to asi nevyhrál. Jak by si jenom v rychlosti to mazání zhodnotil, protože tady třeba tvůj spoluhráč, chlapeček Čermák, říkal v jednu chvíli, že na tak těžké mazání ještě v životě nehrál. Mazání, no tak samozřejmě Pavel hraje úplně jinou lineu, prostě jiný styl, takže já říkám, mě to sedlo, vybral jsem si dobrou kouli a prostě všechno fungovalo. Tak a ještě chlapečku řekni, jsi rád, že máš rozhovor v BBOčku, protože ty jsi měl takovou smůlu vždycky na to. No tak jsem rád, že mám rozhovory, samozřejmě já si to užívám. Tak ještě řekni, víš co, chlapečku, můžeš říct úplně cokoliv, nemusíš se dotýkat ani bowlingu, můžeš někoho pozdravovat nebo nepozdravovat, nebo řekni, co chceš a budeš mít vlastně takový to závěrečný, jako, že si můžeš říct úplně, co chceš, ale bacha, dívaj se na to i děti, jo. Tak to je ta nejtěžší otázka, kterou jsi mě dal, já nikdy nic nevymyslím, ale tak řeknu, že jsem šťastný, že po 10 letech vlastně jsem obhájil AMF jako první z chlapů, že to vyhrál v roce 2002 a teď po 10 letech znova, že to je jako symbolický. Tak to byl chlapeček Jirka Hindrák, vítěz národní kvalifikace Kubika AMF Cup. Chlapečku, gratulace, musu si dáme, až potom se na to dívají děti. A my se loučíme, mějte se fajn a nazdár!